Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Niku a vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Bellwright. Než se do toho ale vrhneme, menší poděkování. Tímto bych chtěl extrémně poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit moji tvorbu. Je to neskutečný, děkuju moc krát a je to brutální motivace k tomu natáčet nový a lepší content. Také bych chtěl poděkovat vám všem za vaše odběry, lajky a komentáře u minulých videí a zároveň bych vás chtěl poprosit o like a koment pod tímto videem, protože vaše odezva je pro mě neskutečně důležitá a pomůže to videu v YouTube algoritmu. A v neposlední řadě navštivte můj Discord, který najdete v popisku videa, kde jsem se za vaši podporu rozhodl vám každý týden darovat nějaké Steam klíče. Tohle bude všechno a užijte si video. Teďka, co se offscreenu týče, tak jsme na tom v pohodě, nebylo zas nějak extrémně moc změn. Hlavní změna, co tu teďka proběhla, je, že jsem hru po menší radě jednoho z vás lehce namodoval. Módy, který tam mám, vám hnedka řeknu a řeknu vám i důvod, proč jsem je přidal, protože některý z nich jsem přidal kvůli tomu, abych mohl content vydávat častěji a rychleji. A nebylo to tak náročný na čas, protože já ho mám málo a ten content se mu jako snažím udržovat na každodenní bázi. Jinak bych to do hry nedal a některý mi prostě přišli jako vhod. Jedna z věcí, kterou vlastně díky které jsem vůbec na mody přišel, bylo stockpily zvětšit. Zdesetinásobil jsem stockpily všechny, což znamená, že ten příští upgrade, který má normálně 2500, bude mít 25 000. Můžete si říkat, že je to jako moc, ale když se na to podíváte, tak já tady mám prostě 4, 5 stodol jenom kvůli polím. Jo, a nechci stavět další, ani to nevypadá pěkně, když je těch stodol jako tolik prostě nahňahňaných u sebe. Jo, tady by bohatě stačily takhle, kdyby byly 3, tyhle 2 by byly úplně v pohodě zničený a všechno by se vezlo do těch 3 a pole by mohly dál úplně krásně fungovat, což znamená, že všechny stockpily jsou prostě zdesetinásobený. Nemám tucha, jestli to funguje i na... Jo, funguje to i na bedny, ty jsou teďka 500. Další z věcí je, že můžeme stavět cestovní značku kdekoliv i mimo cesty. Není to něco, co chci nějakým způsobem závažně využívat, je to jenom něco, co je pro mě zase kvůli kontentu, protože občas třeba vymydlím nějaký bandity tady a tak podobně, nebo přímým cestování někde zmydlím, mám plný inventář, nemůžu to prostě odníst domů. Tady tohle je, říkám, prostě jenom věc, kterou bych normálně do hry, jedna z těch věcí, co bych normálně do hry nepřidal, přidal jsem ji jen kvůli tomu, aby mě to zrychlilo možnost tvorbu kontentu, protože se budu moct prostě portit odkudkoliv, sbírat si tam věci a tak podobně, které by trvaly pak mnohem díl a víc času, když bych to chtěl dělat na kameru. A já chci točit prostě častěji. Další z věcí jsou bágly, to si tady můžete všimnout. To je něco, co bych si stáhl i za normálních okolností prostě do hry a to kvůli tomu, že mi přijde trošku nesmysl, aby se mi do kapes vešlo skoro 4x tolik, co do báglu, co do pytle, který mám prostě u sebe, který je větší než moje kapsy. Jo, takže zvětšil jsem vlastně čtyřnásobně veškerý tady tyhle pytlíky, což znamená, že i ten další bágl bude zase ještě o něco větší. A zase, je to zároveň i věc do videí, protože můžu tahat víc surovin, rychleji všechno stavět a tak podobně. Já si už ani nepamatuju další věci, které jsem tu naházel. Ono jich není jako nějak extrémně moc. Já tady do sebe kopnu guláš. Další, co pak máme další věc? Já na to asi přijdu postupně, to já si myslím, že já jsem toho totiž moc nepřidával, dejte mi chvilinku, já to udělám úplně jednoduše. Já si otevřu složku, kde mám tu hru a tam mám všechny ty mody vypsaný. Kdybyste je někdo chtěl, napište do komentářů, já bych vám dal odkaz, kde se dají stáhnout. Retardi, kočky, kde se dají stáhnout a zároveň bych vám dal i nápisy těch, co tady mám. Tak se na to podíváme. Jo,
Další z věcí, kterou jsem přidal, a to kvůli tomu, že z tier 2 na tier 3 je strašně retardovaný postup, co se týká baráků, protože vy u tier 3 houseu, nebo takhle, tier 3 house zabírá místo skoro 4x tolik, co tier 2 house a bere mnohem víc a náročnější suroviny. Což znamená, že vám se ve finále v normální hře vyplatí nestavit vůbec tier 3 house. Jo, což znamená, že je to úplně pak jako k ničemu ho stavit, protože vám zabírá víc místa, bere víc surovin a přidávám jenom dva nový občany. Což znamená, že jsem stáhl mod, který prostě a jednoduše jenom zdvojnásobuje kapacitu v každém z baráčku. Takže potom ten tier 3 house má o 4 občany víc, už se to víc vyplatí. A tak, koukám, že já jsem tady craftil, co vlastně ve finále šlo, ale já už si myslím, že na všechno potřebujeme apprentice, ne warpick. Ten ještě můžeme, tak já ho dám craftit, protože už děláme to železo. OK, tak to jsem se zakecal. Podívám se, co tu mám dál. To je vlastně ve finále všechno, pak už tam mám jenom jeden modík na to, že ty mince, tady tyhle mince, dávají větší prestiž ve vesnici, aby jsme se dostali rychleji na Bellwright prestiž. A to je vlastně k tomu všechno, a abych tady dalších x minut nekecal jenom o modech, já doufám, že budete s tím v pohodě, protože, jak říkám, většina z nich je jenom kvalitativně vylepšení toho, zrychlení našeho zážitku ze hry. Každopádně to, co dneska chci udělat, je naběhnout ve finále na Herndín a osvobodit ho. To je to, co dneska chceme udělat a postavit tam zvonici a ubránit ten nájezd. Ono totiž v momentě, kdy to budete chtít zabrat, tak musíte vymydlit všechny brigádníky, který jsou vevnitř. Ale potom musíte postavit zvonici, protože to ještě furt nemáte osvobozený, až postavíte zvonici, tak na vás nejbližší brigádnická osada, což já počítám, že bude tady tohle, anebo tohle, pošle, dá se říct, reclamation party, tak je to v angličtině, je to prostě parta bojovníků, co mají znova obsadit tu vesnici, a tu když obráníte, tak potom už je osvobozená, ale už začnou na vás najíždět i brigádníci, takže začnete docela dost slušně fajtit. Pro nás v téhle epizodě bude teďka důležitý se tam dostat, vymlátit je. Nevím, jestli stihneme postavit i tu zvonici, protože 7 minut jsem tu kecel, nebo 6 minut jsem tu kecel o módech, a teďka bych se rád dostal ještě k tomu, že je zmidlíme. Takže já si tady udělám armádu, společníky, rekrutovat, tohle by měli být všichni zrekrutovaní odsaď, že jo? Yes. Takže já vás všechny zrekrutuju, ať děláte, co děláte, pojďte za mnou. Tak, dáme jim příkaz, ať stojí tady. Tak. Oni tam všichni doběhnou. Já to, co udělám, je, že naberu extrémně moc žrádla. To je něco, co budete šíleně moc potřebovat, je mít u sebe šíleně moc jídla. Což znamená, že já tady naplním inventář tady tímhle a každému z nich nacpeme do inventáře nějaký žrádlo. Nějaký to jídlo. Jo, dáte inventář, placenete jim. Já jim dám po 6, ono je to nejlepší. Ten má i normální houby. I tak mu dám ještě něco navíc. Inventář. Tak. No, vidíte, jak si ženou mají věci v inventáři. Hromadu věcí. Zrovna někam nesli, to je dobrý. Tak. Takhle jim to prostě teďka naházím. Musíme je ještě dovybavit. Tady tohle nám zajistí to, že nám vlastně během toho, co půjdeme, nezačnou hladovět a neudělají to, že půjdou dopryč. Což je pro nás jako a náš výsledek docela dost důležitá věc.
protože v momentě, kdyby vám někdo odešel kvůli hladu, tak je to v háji, no. On se prostě vrátí do vesnice, nehledě na vaše rozkazy a tak podobně, nevydrží hlad. A tak tady vidíte, že se někdo potuluje, protože měl hlad, takže já ho zase nepřidám do oddílu. Tady tenhle měl hlad, takže se šel nažrat a teď chtěl jít zase lovit. Tak. Já tohle natočím celý, tady to oběhávání, protože proč prostě ne, zase nemusím úplně všechno skipovat. A navíc jsem řekl, že chci... To už jsi sežral? Nebo jsem ti nedal? Ono by jim teoreticky mělo tady těch ne 6 stačit, já jim ještě strčím každému do inventáře ještě jeden typ jídla, protože oni potřebujou... Na co ty máš u sebe šípy, kámo? To je taky mod, který jsem chtěl stáhnout a nestáhl jsem. Ale ještě ho určitě stáhnu. Vy můžete si udělat, že toulec bude mít víc možností. No i když vlastně ani není potřeba těch 30 šípů, je cajk a většinou pozbíráte nějaký u těch. A kam doběhl ten? Ten je tady? Ne, on tady někam ale doběh, já jsem ho viděl. Jak drží v podpaží toto, ne. Kam si doběhl? On doběhl někam dopředu. No, vezmeme teda ještě další žrádlo. Další tip, než jenom surový kámen. To nedělá nikdo z tady těch, že ne? Ne, oni to dělají vlastně ti na těch našich kempech. Těch našich kempech. To zatím funguje krásně. Tak vezmeme ještě tady nějaký šrůmky, ať mají udělaný. A pak je musíme dovybavit, protože spousta z nich nemá zbraň v ruce, běhá tady třeba s nějakým krumpáčem, místo aby běhali s něčím, nějakou zbraní, takže... Ale tohle jsou prostě přípravy, které musíte dělat a... Který jsem dělal, když jsem dělal bandický kempy, ale jak říkám, nechci vás teďka zase připravovat o všechno, dalo by se to normálně, jakože bych to teďka samozřejmě skipnul, ale to já... O, ty seš ten, kdo nedostal žrádlo. Všechno. Tak doufám, že ti houbičky budou stačit na to, aby si s náma došel až do konce. Tak ještě tady ti spodní. Ta poslední řada tam a povalíme, já se na to docela těším, i když je jako docela blbej čas, jo. Musíme to stihnout. Já si nechám tohle takhle v inventáři, to bude asi nejlepší. To by mělo teoreticky pro ně stačit a teďka si jenom jediný, co vezmu, jsou nějaký šípy a co se týká zbraní, měly by to být určitě... Jo, štíty jim taky vezmu. Tady jsou meče. Luky. To já to potřebuji stihnout. 19.45. Bych se nedat... I když já teoreticky můžu takhle nadspat a jít se vychrupkat, oni by tu měli zůstat, ne? Nevím, jako jestli tady zůstanou celou noc. Mě by zajímalo, já bych chtěl vyzkoušet jednu věc. Za prvý... Podívám se, co vy kdo máte, ten, ty seš lovec, takže ty můžeš střílet. Ty si krumpáč hoď do inventáře, vytáhni si ten. Ty jsi v pohodě. Ty jsi v pohodě. Ty jsi v pohodě. Ty zandej sekiru, vytáhni meč. Ty jsi v pohodě, ty zandej krumpáč, vytáhni palici, ty si cajk, zatáhni krumpáč, vytáhni palici, nemá z nich nikdo, ne, nemá z nich nikdo toulec. Tohle je hrozný, že musíte dělat jako růčo. Tak, já jim totiž dám, já to udělám jednoduše, já jim dám povel, aby šli k té vesnici a budu si lehnout a uvidím, co to udělá, jo. Ty seš v pohodě, ty seš v pohodě,
Ty si vem luk, když máš šípy, ty si v pohodě, ty si v pohodě. Já mám jenom dva lučišníky, jednoho a druhýho. Jo, vypadá to, že takhle jako z fighterů mám jenom dva. Jinak máte všichni, co potřebujete, jo? Jo, meče jsme měli vyrobený jenom navíc. Ještě skočím pro štíty. A půjdu vás poslat na tu vesnici, chlapci a děvčata, a já si půjdu lehnout. A budu doufat, že vy tam dojdete a zůstanete tam a nepojdete nějak extrémně hlady. Ten luk byl můj, pěkně prosím. Kam zmizely moje šrumky všechny? Jo, já jsem jim to vlastně dával. Já teďka chci pobrat štíty, protože štíty jsou nesmírně dobrou vlastností. A vezmeme tady i lepší armory pro nějaký z našich fighterů. Já se musím podívat, oni tady fightři mají tu lepší helmu, že? To jsme jim dávali. Tak se půjdem podívat. Ty seš fighter? Jo. Štít, lepší. Nemůžu ti dát lepší zbroj? Můžu ti dát lepší zbroj. Ty jsi fighter? Jasný. Štít a klidně lepší zbroj. Ty seš fighter, štít pro tebe. Ty jsi fighter, štít pro tebe. Ono teoreticky bych štít právě měl dát těm, co nejsou moc dobří fightři. Aby se měli jako čím bránit, ale... Počkej, ty seš taky fighter, yes. A teď mě zajímá. Já vás chci poslat... How's that new weapon treating you? Haló, proč mi nejde? Stand tall and fight like hell. A, už mi to jde. Tak. A pošleme vás. Sem. Ti by se měli rozběhnout, jo, a já jdu zkusit se vyspat, jo, a uvidíme, co to udělá. Já doufám, že je to nepošle nějak zpátky, protože chystat je znova nebudu. Takže doufám, že tam zůstanou. A počkej tam na mě. Já se tam teleportuju a půjdeme to tam zmidlit. Den 52, jo, chápu, dobrý, jeden den do zemi, ok, v pohodě. S tím jsem cajk. Hele, nikdo tady není. A oni jsou tam, což znamená, že oni jsou ready. A já jdu a budu taky ready. Já mám, jo, mám by the way novou obouruční sekiru. Je to fighterská sekira, jo, je to fakt jako War Axe, takže na bojování. Jo, já bych mohl do sebe taky kopnout jednu tu houbu. Vypadá to, že nikdo z nich není hladovej, což je dobrý znamení. Je blbý počasí, což je blbý znamení, ale jdem to zmít. Já jsem na to opět extrémně moc zvědavej. Protože my pak vlastně teoreticky nemusíme být v té vesnici. Já tady postavím tu zvonici, třeba v příští epizodě, a oni potáhnou někde tady z těchto dvou míst, si myslím, protože tohle jsou všechno banditi. Takže oni potáhnou tady ze spoda. Velký banditský tábor, to je taky tábor. Jestli půjdou odsaď, nevím. Uvidíme, odkaď půjdou, a já si teoreticky odsaď vezmu armádu a čapnu je někde třeba v půlce cesty. To bude úplně to nejlepší. Tak já tady vyběhnu nahoru, dám, wow, jak tady stojí, tak pojďte hoši. Tak pojďte, já si vás naberu k sobě, najdeme tady stařešinu, ten je tady nahoře. A půjdeme zmidlit všechny ty brigádníky, co jsou tady už je jeden lučišník, takže ten je přímo pro nás. Jsem připraven ti pomoct. Díky, než začneme, musíš pochopit závažnost tohoto podniku, jakmile podmíněné spouru posádky, kterou jsem umístil, se obrátí proti nám. Jejich čepele mezi mužem, ženou nebo dítětem. Rozumím rizikům, budeme chránit vesnici. Moudrost musí kráčet ruku v ruce se statečností, budeme potřebovat zvonici. Vysokou silnou, abychom viděli na nepřátelský prapor z dálky. Přijdou, nejdřív si vyberou krvavou daň, pak se pomstí, až uvidí svou posádku poraženou.
Považujte to za hotovou věc. Postavíme zvonici, abychom se ujistili, že vidíme procházet loupežníky. Neboj se, tuto vesnici ochráníme. Dobře, pamatuju, že odplata loupičům bude rychlá a krutá. Svůj hněv mohou zaměřit i na tvou vlastní osadu. V pohodě. Čím hlasitější bude náš vzdor, tím tvrdší bude jejich odpověď. Připravte sebe i svůj lid. Najednou nás připravené. Harleen bude osvobozen, ať to stojí, co to stojí. A jde se na to. Tak pojďte. Jdem je zmidlit, hajzlíky. Tak, jeden dole. Oho, ježiš. My to reálně děláme. Samozřejmě padají i nějací naši. Už padly tři. Já se tady k tomuhle nedostanu, tak půjdu radši tady. Tak tohle seknem. A to vypadá, že už je jenom tady tenhle, ne? Tak, teď jsem ho taky přetáhl sekirou, teď jsem ho znovu přetáhl sekirou. A ještě jednou. Krásná práce. Teď jsme rebelující. Jo. A... padli nám nějací lidi v boji. To už tak bohužel je. Jo, máme tady nějaký věcičky, to je pohodička. Co vy lidi? Já vás asi pošlu domů. Momentálně. To bude nejjednodušší. Běžte dom. Já si tady pozbírám věci. Bojovali jste statečně. Tady padli nějací naši. Co už. Tak, teďka jsme rebelující. Teďka ještě jsou... Jo, to je... Oh. Tohle měla ta naše v inventáři, sakra. Proto to tady je takhle vypadlý. Tak, najdeme ještě další pitlíky těch... Nějaký žrádlo u sebe. Neměl někdo nějaký jídlo, který bych se mohl dát? Navíc neměl. Ale tak jako na to, že jich bylo pár a nás bylo jako velká přesila, tak jsme docela dostali čoudy. Jako to, ty brigádníci už nejsou taková sranda. Už na to budeme potřebovat ten. Co se týká ještě módů, ještě tu byla jedna možnost, což mě se líbila, já bych ji jako suverénně použil ve svým jako průchodu. Ale semka jsem to nechtěl dávat, protože spousta z vás by mohla namítnout, že už je to, dá se říct, cheating. A to je to, že se villageři, kteří tady jsou, prostě když si takhle jako, když si tady s někým jako promluvíme na přidání, tak by všichni měli tu možnost dosáhnout ve všem desítky. Což mně přišlo jako logický, protože i my jsme jako lidi, co dosáhnou desítky, samozřejmě by se neměnilo to, že ona by měla třeba 2 z 10, 1 z 10, 1 z 10, 0 z 10, takže by musela projít kompletně celým tím expícím cyklem, ale na druhou stranu by to bylo strašně fajn, protože vy byste mohli i z obyčejného vesničana prostě postupem času udělat jako fakt silného silného človíčka. Teďka nám napít přichází nájezd. S tím bohužel já nic nezmůžu. Já jenom doufám, že ona uteče a oni si vezmou jenom ten, že nedostane přes držku. I kdyby dostala přes držku, ona není zraněná, jo? Což znamená, že by neměla umřít. Oni nám tam možná ukradnou jenom nějaký pít, kterýho já teďka mám docela hodně. A hostility brigádníku je na osmičce. Co jsme si ale teďka zařídili, je to, že do žádný z dalších vesnic nemůžeme vstoupit, protože když tam vstoupíme, tak po nás automaticky půjdou. Můžeme je tam zmidlit, ale nemůžeme do té vesnice prostě vstoupit, protože oni jsou hlídaný těma. Jo, což znamená, že v dalších fázích musíme ty vesnice nějakým způsobem víc osvobodit a zatím budeme moct teďka brát lidi jenom z Harleenu zase. Jo, nebudeme mít žádnou jinou možnost, než nabírat z Harleenu. Já jim tady teoreticky můžu začít dát stavět tu zvonici, jenže problém je, že v momentě, kdy se ta zvonice dostaví, a to ji staví i ty vesničani, co tu dělají, tak... Ona jim to bude trvat a já příští epizodu stejně budu natáčet hnedka na tuhle, protože nemám co dělat moc v offscreenu. Takže teoreticky už tady někde můžeme placenout tu zvonici.
Ona by se vnímala hezky tady. Tady by byla úplně krásná. Ale někdy ji tu placenem, oni na ní začnou dělat samozřejmě, jak říkám, i ti vesničani. Ale teoreticky, ne, tohle je pole. Tady se to vůbec nehodí. To blbý, že prostě tady nejsou místečka, kam by se jako hezky vešla. Já ho nechci placeovat jako nějak retardovaně. Někam do pole, jo, protože tady mají jako všude políčka. Oni tady prostě nemají místo, ne? Na to tady postavit nějakou zvonici. To je hrozný. Hele, tady se nám takhle vejde. Jo, placenem ju tady. Oni by tam měli něco málo naházet sami. Já nějaký dřevo u sebe mám, dokonce i hřeby, ale já je tam teďka dávat nebudu, protože nechci, aby ju postavili náhodou, než budeme natáčet další epizodu. Protože by to znamenalo, že semka pošlou ten nájezd, který já chci normálně ještě odchytit, jo. Každopádně vzhledem k tomu, že nemám moc času, potřebuji tohle ještě sestříhat, mám půl hodinky, tak tohle bude pro tuhle epizodku všechno. Já doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět další videa, které vychází na daily bázi, hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to jak mě, tak samotné video. Nezapomeňte se podívat do popisku videa, kde najdete veškerý odkazy, včetně odkazu na můj Discord nebo Discord AG týmu, kdybyste se chtěli koukat na další malé tvůrce. Vyjádřete se mi ohledně těch módů, protože mě to zajímá i z vašeho pohledu, ale potřeba byste pochopili i ten můj. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau čau!